To, že obec Josefov má akční a činné seniory, jsme vám ukázali již v předchozí reportáži z výstavy Zvířátka po každé jinak. Tentokrát si seniori uspořádali již tradiční josefovské setkání s písničkou. Dneska tady máme setkání seniorů, které máme každý rok, vždycky na podzim. No a nachystali jsme to my seniorky výbor. Co všechno jste připravili na dnešní večer? Takže dneska hned od začátku vlastně jsme měli takové maličké čtení, co jsem četla, co se vlastně tady od začátku toho roku 2015, co jsme tady jako měli na tomto setkání. Potom tady byly malé děvčátka od nás Josefova a některé z Prušánek. Teď jsme tady před chvíli jsme tady viděli ženy zpívat josefovské, no a ještě nás čekají mužáci. Tady za námi vidíme i tombolu, takže kdo nachystal tombolu, kdo ji vlastně věnoval nebo z jakých prostředků jste ji sehnali? Takže to máme my z těch prostředků, co jsme vlastně vybrali na těch našich výstavách. Nachystala jsem to já vždycky po částech, když jdu do Hodonína nebo jako někde, když jsou něco vidím takového, ne zase moc drahého, a takového spíš jako levnějšího rázu. Takže něco koupím, aby to bylo něco na jídlo, něco na pití, něco do kuchyně, něco jako jenom tak třeba pro děcka, když dojdu potom k babičkám, jako tak nějaké ty hračky, jsem tam něco malého, ale tak jako, tak snažila jsem se aspoň něco, no. My jsme tady viděli a taky jsme měli možnost ochutnat vynikající zákusky, takže kdo vám je pekl? No tak pekli jsme si jich sami, jako tady ženy, každá dnes vždycky nějakou trochu, to už se domluvíme vlastně vždycky na té výstavě, že už teda každá něco jako upeče a nějakou to maličkost jako donese a potom se to porozděluje a ochutnáváme, co kdo udělal. A jako, máme to moc dobré, jako chutnala jsem a teda opravdu se podařili. Úvodu paní Růžena Hasilová zhrnula, co všechno již seniori od roku 2015 zažili, aby zavzpomínali a také zhodnotili, co se jim nejvíce zamlouvalo. Paní Aničko, co se vám z toho programu, co tady kdy bylo uspořádaný vlastně pro seniory, tak co se vám z toho nejvíce líbilo? No, tak se mně líbilo ten zájezd kosičkům do toho Lanžota, to bylo moc pěkné a to se teda líbilo všem. No a líbí se mně každé setkání, které tady máme, a i ten každý měsíc, takové mini setkání to většinou míváme, i když jsou zváni všetci seniori, ale vždycky za nás tady zejde pár a to je taková beseda babská. No a mužáci a všetci, kdo se o to zaslouží, vždycky se mě to líbí. Konopa, konopa, zelená konopa, Nejstaršími seniorkami v Josefově jsou paní Ludmila Kudrnová, která letos oslavila 90 let, a paní Růžena Bílková, která oslavila 88 let. Jaký je takový recept na to být stále vlastně aktivní a akční a zapojovat se tady do toho dění té obce? No včera jsem vám to říkala, že pořád dělat, dokáž můžete chodit, tak pořád dělat a mít prácu rád. To drží ta práce. A furt myslím na něco. Furt dělat. Bez rukou a jedu. Tam a okopává motika je tam. A pracuju. Erteple jsem vykopala. Všecko. Mrkvu nezežrali zajíci. Ale čtyřikrát byla okopaná. Aktivity seniorů podporuje samozřejmě i obec a ani pan starosta Vojtěch Pospíšil nemohl na setkání chybět. Seniory seznámil s tím, co se v obci děje, a také jim poděkoval. A já jsem rád, že seniori se zapojují do veřejného dění života a do společenských akcí a tady tuto akci prakticky udělali sami pro sebe jako celoroční poděkování a my samozřejmě jako obec jim v tom jsme nápomocní. Ale je to jejich práce a zaslouží si poděkování za to, co dělají nejenom pro sebe a pro své spoluobčany, ale také pro obec, protože pracovali celý život a zaslouží si se bavit. Čer.